Tady nic není. To vypadá. Co za? Vypadá, že tady taky nikdo není. Další prázdná planeta. Jo, dovednosti astrodynamika, aha. Takže hele, jsme se něco dozvěděli, i tím, když jsem nic neudělal, že... Jo. Tohle by mohlo pomoct. Teoreticky pak. Ulala. Se po mně někdo jde? No. Tak uvidíme. Tohle by mohlo helpnout, kdyby se mi to podařilo dát. OK. Cool. To jsem taky mrtvej. Je super. Jak to má očko, mimochodem, to je fakt super. Očko to má, jakože si to můžete opravit tu loď. Když náhodou nemáte dostatek těch věcí, tak očko je, je mod na focení. Takže se vám stává, že jste uprostřed fajtu a zjistíte, že najednou jdete do fotorežimu omylem, protože nemáte jako pravidlo. Docela cool, ne? Asi se to focení dá přebindovat, ale... Proč bych ho měl přebindovávat? Tak by si mohl zachytit ten... Jasně, já bych si mohl zachytit ten moment, kdy vybouchnu, to je docela cool. Vím, že je docela vtipný. Tak jo, já si asi budu, budu dát chvilku odpočinek, čte. Kdyby vás něco nahoru napadlo, jak z toho ven, můžete klidně googlit, poradit mi, co mám dělat. A budu vlastně moc rád. S tím, že já vlastně jediné, co potřebuju, jestli se nepletu. Tady se podíváte, tak já vlastně mi zbývají dva questy. Já potřebuju vlastně už poslední věc, no. Já potřebuju vymyslet, jak doletět na Freju 3. Takže musím vymyslet, jak vylepšit ten pohon. To znamená, musím někde sundat asi ještě nějaký letadla. Že prostě lítat po nějakých planetách asi, jakože takhle tady žádná není, a jakmile bude 30 level, jakože to bude vysoký, třeba scaluje se mnou. Tak se na to vysrat, ale prostě třeba zkusit takhle a takhle tady lítat. Možná.
nebo to namaxovat dole, teoreticky, což jsem nechtěl, ale jako asi to je jiná možnost. To tady někdo říkal, myslím, že to jde. Tady se myslím, možná dole něco střílet, jenom že to je strašně veliký, jestli se nepletu. Co mám dělat? You shall be judged. 45 level. Dobrý. Nejde, ten můj pohon nedoletí. Nestačí to. Je tam právě ten debilní, úplně imbecilní jakoby soft hrana, že mě to samotnému nestačí. Takže já musím... Tady všechno asi moc vysoký level na mě, koukám, takže já asi možná se správně tomu rozumím, tady je úroveň 15, aha, jde na mě letouč 45, jasnačka. To dává krásný smysl. Potřebuješ perk na gravitační skok. To je hustý, že to nejde dohrát bez perku. Jde koupit lepší pohon na tuhle loď. Ano. A ten lepší pohon mi nestačí na to, aby skočil. Pořád je malý. Ale. Teď mi uteče, ne? Jo, ok. Nerozkočím, no. Tak, a teď už bych měl mít možnost... Potřebuji jenom vyšší level. Ne, potřebuji vyšší, jo, ok, tak to je. Asi to chápu blbě. Asi se musíme podívat, jak jinak na to. Možná to blbě skládám. Jo, možná to blbě skládám. Pojďme se to ještě jednou podívat. Tam si dám pauzu. Tak ještě jednou tohle vylepšit. You should inspect your ship. Got anything you need to offload? Trade authority is always buying. Kiosk right here for you. No ještě třeba jakoby v nákladu různý věci, já nevím, kde se prodávají. Jo, má na prodej lodě, jenomže na ty nemám. Třeba. Hodnota 57 600. Já bych potřeboval prodat třeba tu svoji. Možná bych na to měl, tu jednu z těch mých. Tohle kdyby si koupil, tak tam můžu doletět teoreticky. Sure.
Sure, have at it. Tuhle. Prostě, jak ji prodám, puf, za boha nevím. Sedmnáct pak. Mám pro mě velkou mást, když bych ho zmenšil, to letadlo, to by mohlo fungovat lépe. Děkuju, Bordle Klanci. A co zatím koupím? S tím snad jako nic neposeru. Podívej se na ten prodej. Jo, jo, jo. I'm sure you can find something you like. Buy sell tady, aha. No jo, ty vole, tak to je vtipný, já musím dát buy a tady už to mám. Děkuju. To prodám za málo, ale to nevadí. A tím pádem si potřebuju koupit tuhle šipu a tou tam doletím. Nebo ne? Je 22 rozsah. Oh. 157. No jasně. Tak jo. Fajn. Ještě v hlavním úkolu uděláme tohle. Jo, to tady nevím, jak se udělá. Takže potřebuju sehnat, řekněme, nějakých 10 tisíc. Pojďme. Ten loot, co mám v... Co mám ve svý šipě, jo? OK. Neběhá. Asi do obchodní čtvrti, ne? Jsem si skoro jistý. Tam uvidíme. Ona ani lepší zbraň nebo upřímně nějaké jako náboje by do toho finálu té hry neuškodily. Pojďme, čtvrť, pojďme. Vzhledem k tomu, že tady není žádná mapa, tak tady vůbec nefungují obchody. Tady jsou nějaký noviny, to je píčovina.
stone. I feel best. Reklam, co je tohle? You're only as safe as your equipment out there. Welcome to Outland. We deal in only the finest, most reliable gear. All of our products come highly recommended. And while I've never needed them myself... As I've said, I wouldn't sell anything that hasn't been recommended by frequent travelers. And of course, if they're... Tohle je nejlepší na voli Alfa ve stanici Neon. Aha, OK. Kam ještě projedeme? Yes, by all means. Zkusíme prodat všechno, co máme. Jo, tohle nemám, ale... Tady vidím, OK. No to prodáme. No, digipiky jsem nemusel prodávat. Kraviny, ty vole. Jestli to není na quest, likelike, tak je to jedno. Jo, ačkem stačí. Tak to pospamujeme. Jsou tady nějaké obchody, likelike, kde prodávají jakoby lepší než obyčejné zbraně? Jsem totiž zatím v obchodech vždycky našel jenom ty obyč. No a teď teda, co my uděláme je, protože potřebujeme prachy, ložíme jak na to, tak budeme tady hledat, no. Nějakýho chudáčka. Musíme ho sundat, přeci jenom tu loď už nějak dobrou máme. No, paráda.
Nebo těch je moc. Ještě další? Já myslím, že jsi mi zabil všechny. Obránce odměn? What the fuck? Okay. To je docela vtipný. No počkej, to ne. Tak, zdrhli. Nemám suba. Jo, už to padá, no. Už to padá. Něco si přejtečete. Jdeme dolů. Tak, to bychom měli. Kolik z nich padá na těch prachů? Kolik z nich padá? No, uvidíme. Všichni tu umřem. Doufám ne. Mládě, OK. Kde jsme byli, že jo, ale zkusme. Plán je, čete, vydělat se tím střílením. Snad, já jsem se teď nedíval, nezjistil jste náhodně, kolik mi z nich padlo. Vždycky z jedné lidi většinou bývá třeba 4K, ne? Nebo... Jednoho bych měl dát. Je daleko ještě. Uložím, ale jednoho bych měl dát. Dva jsou fuck na vedle sebe, tak to je blbý.
Jen tak tak, ty vole. Ale dobrý. Vypadá to, že to máme. Tak. Bohužel z ní dostala malá prachy. Urob pintu jako v Top Gunu. Ty vole, ty víš, kámo. Tak to se mi líbí. Ty víš, ty znáš. Líbil se vám ten remake Top Gunu? Hele, mě docela jo, mimochodem. Jsem vlastně z něj byl docela spokojený. Tak pojďme. Nemám sice nic na opravování, ale to nějak zvládneme. Pětset kreditů bylo zasláno tomu rodičům. Neříkala ta hra, že jen nemusím... Co to bylo? Jsem debil, ty vole. Já najednou jich tu tři prdele, jo? Tak to jsem mrtvej. Au, au, au. Buď rád, že nemáš hypotéku. To je pravda. Aspoň platím jenom rodičům, viď? Jsem za něj lépe postavím. Au. Škoda. Tak. Tohle to je poslední průzkum. Nikam nejdu, ale dám si být back scénu, dojdu si pro kafe, čete, což je 7 minut, max 10. A... To je pravda, že to nic není. Jo. To je pravda, že to nic není. Takže já si tady dám velký odpočinek. Během toho si dám kávu, odskočím si, přece jenom už jedu 12 hodin v kuse, víceméně. Možná se dá vydělat víc, když se zkusíš bordovat. Zkusím, ale musí to být jeden. Jakoby většinou takhle tři nedám, bohužel, ale zkusím to. Lepší úplně nevím, je to jako malinko akčnější, ale bude to dlouhý odpočinek, to ne, to zase ne. Jak říkám, dejte mi cca 10 minut, já si teď tady dojdu do jedné kavárny a tak asi to tady na chviličku pauzneme a dneska to dohrajeme a dneska si dáme giveaway a bude, jo, Starfield prostě bude v dohraných hrách pode mnou prostě dneska, snad, doufám, takže nikam nechoďte, dejte si taky pauzičku a
No dobře, dejme tomu radši 15, to znamená 70. Budu určitě tady.
Už jsem zpět, že tady jdeme ještě chviličku a jdu na to. Tak jo, jsem zpět. Děkuju moc, že jste vydrželi, že jste skvělí. Koukám, že se vás docela dost aj vrátilo. Já mám kafíčko, koupil jsem si pivo potom na oslavu. Až to dohrajem, doufám dneska. A čokoládku a korny, takže snad by to mělo fungovat. Hele, co se týče mimochodem toho týru trojky, co teď můžete vidět, a to by měla být ta karetní hra Magic the Gathering, tak... je to jako Commander Deck, to není balíček. Balíček je to, co třeba máš v Baldur's Gate 3, Baldur's Gate, ty Collector Edici, Maxi Corellusy, tak to jsou jako vlastně balíčky, které ty jako rozbalíš a máš tam random karty, s kterýma vlastně jsou kolektorský, takže jsou vlastně většina z nich jako foilový, to znamená tak jako trošku blízké a jsou docela dost drahý, ale je trošku na náhodě, jestli jako v úzovkách vytočíš ten deck, to znamená, jestli se ti vlastně jeho cena vrátí nebo ne. To je v té kolektorské edici Baldur's Gate té hry. Dá se to samozřejmě i koupit. A jsou to jako packy. To, co je teďko tady, tak to je přímo jako Commander Deck. To znamená, je to vlastně jako balíček, který už je sestavený. I s Landama a se všem, a ty ho vlastně jenom vezmeš. A ten Commander, který kdybys náhodou chtěl, tak my ho jednou za čas hrajem. Případně ostatní, kdybyste náhodou chtěli. Tak seš ready to go. Jakože vlastně ho vezmeš, zamícháš, můžeš hrát, my ti vysvětlíme, nebo dokoliv by ti vysvětlil pravidla.
A deck je kolem, deck měl být 100, ten commander, jestli se napětu, má víc, normálně by měl mít 70. Ano, je to přesně takhle. A ta cena, teď nemyslím, kolik stojí tenhle ten deck, myslím, že to je nějakých 1200 pro tier 3 a je to z nejnovější edice, ale vím, že jednotlivý karty potom, je jich tam pár, které jsou docela drahý a dá se to teoreticky rozprodat za něco. Teď nevím zrovna u toho z toho fejdeku, ale vím, že prostě třeba ty Baldur's Gate decky, co mám já, tak jsem koupil třeba za 1200 a dokázal bych je prodat třeba za 8 kill nebo něco takového. Takže tak nějak. To je pro případně všechny ostatní, kdo by se ptali, jak to vlastně jako funguje i jako Magic the Gathering pro jistotu. A jak říkám, já jsem zapomněl, co mám všechno ještě v plánu, co udělat. Já musím vydělat prachy na lepší loď, aby jsme to jumpli na finální quest a tam se uvidí. Jo, vybrali jsme si nějakého jednoho týpka, jakože zlýho, který půjde s náma, tak jsem sám zvědavej. A pak teď si dáme kafe, přesně tak, Izu, teda mami. Já jsem trochu štěstí. Normálně obě dvě kavárny, do kterých já tady chodím, na Devicích, jakože na Hradčanský nahoře, tak byly zavřený. Jedna z nich se zavírala zrovna. A já jsem říkal, jestli mi dej kafe, oni řekli, že ne, ale naštěstí oni tam mají dobrý kafe, jakože na prodej, tak jsem mi uprosil, aby mi ještě prodali kafe. A to je můj oblíbený kafe, takže jsem si ho udělal tady. To dáš? To doufám, že dám, Barda Clancy, to doufám, že dám. Dneska. Tak. Pome. To dneska dojedeme. Toho se dneska zbavíme. No. Já ti věřím. Děkuju moc. Děkuju. Já sám sobě taky. Dobrý persuasion. Hele, jak jde o kafe, tak mám persuasion na max. Jo. Vidím, že co má to leťák. To je, jak já brečím z té hry, víš, tak to já. To je moje guilty pleasure. Už od malička, od dětství. To nikdy moc neměl, ale možná právě proto tady žeru o to víc. Vím, že to je sračka, jo, a vím, že mlíko, tam není, tam jsou ajčka. A mi to jedno. Co to sladký ečka. A hlavně kombo. Čokoláda, cukr.